je tam taky budou ve čtvrtek teploty nejvyšší do 29 stupňů. Jinak bude maximum mezi 22 a 25. No a pátek se bude ochlazovat od západu. Takže na západě už čekejte nejvyšší teploty jen mezi 22 a 18 stupňů Celsia. 26 může být ještě na jižní Moravě. No a jak to vidíte s oblačností? Hodněji bude právě pátek. Zataženo nebo oblačno, místy déšť nebo přehánky. Postupně počítáme s tím, že od západu může být oblačnosti trochu méně. Spíš se to projeví ale v sobotu, kdy již počátku bude zataženo až oblačno ještě s rozmývajícím deštěm. Od západu protrhávání mraku a taky ubývání deště a přehání. Ranní teploty 14 až 10, ale maxima v sobotu jen mezi 17 a 21 stupňů Celsia. Takový kladný den už nebudeme tento týden mít, protože v neděli bude teplota znovu stoupat až na 22 až 26 stupňů. Čekáme, že bude taky ubývat mraku, převládat by mělo polojasno, když zpočátku může být i oblačno. V přechodě se můžou vyskytnout přehánky, už jich ale nebude tolik jako